Vážení cestující, osobní vlak číslo 16936 linky U3 společnosti České dráhy ze směru Teplice v Čechách přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Louka u Litvínova a Litvínov. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 13 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 68.16. Společnosti České dráhy se směru Děčín hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 23 minuty, který dále pokračuje ve směru Chomutov, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 6816 linky U1 společnosti České dráhy ze směru Děčín hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 23 minuty, který dále pokračuje ve směru Chomutov, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit.